Dobrý den, vážení diváci, jmenuji se Radim Světlík a vítám vás u nového pořadu nakladatelství Poutníkovy četby nesoucí název Cesta do hlubin čtenářovy duše. V tomto pořadu se průběžně zaměříme na obsah nejrůznějších knižních titulů, které toto nakladatelství vydává, a také na jejich autory. Uplynulo 20 let od prvního českého vydání knihy Johna Flavela s názvem Dá-li Bůh. Původně tato kniha vyšla roku 1677 a její celý název zní Boží jednání a neb tajemství prozřetelnosti. V našem případě se jedná o redukovaný výtah původního titulu a nyní zde ve své ruce držím jeho druhé vydání v češtině. Jak název napovídá, tématem obsahu Flavelova díla není nic jiného, nežli Boží prozřetelné jednání. Výraz prozřetelnost se ovšem ze slovníku dnešních křesťanů téměř vytratil. Díky tomu zní v našich uších poněkud zastarale a až na určité výjimky se s ním nesetkáváme zcela běžně. Avšak pro naše věřící předky se za tímto výrazem skrývalo mnoho duchovního požehnání a skutečné biblické moudrosti. Nicméně John Flavel sám vznáší dotaz, který mnohým z vás již pravděpodobně přišel na mysl. Proč? Proč bychom se měli hluboce zamýšlet nad Boží prozřetelností? A Flavel nám ve své knize nabízí celou řadu odpovědí. Například, vědomí Božího svrchovaného vedení ve všech událostech na nebi i na zemi povzbuzuje věřící k pokoji a radosti srdce, neboť jim zřejmé, že nic z toho, co se děje, není dílem náhody. Rozjímání nad Boží prozřetelností nás uvádí do postoje díku, zdání a chvály, která Bohu popravu patří. Pomáhá nám napravovat přirozenou nevěru a nevíru našich srdcí. Umožňuje nám lépe překonávat těžkosti, jimiž procházíme a kterými budeme procházet i v budoucnu. Povzbuzuje nás ve službě, neboť vše, co Bůh v našich životech činí, dělá proto, abychom přinesli požehnání lidem okolo sebe. Posiluje vědomí Boží nezasloužené milosti a pomáhá nám odolat satanovým nástrahám a svodům. Dává nám spočinout, i když je dění okolo nás nejisté. Dává nám sílu v hodině smrti a povzbuzuje víru těch, kteří tu po nás zůstávají. A v neposlední řadě nás také připravuje na věčnost. Uvědomíme-li si, jak obtížnými životními okolnostmi John Flavel procházel, ať už se jednalo o pronásledování ze strany oficiální státem uznané církve 17. století v Anglii, či skutečnost, že během svého života celkem třikrát ovdověl, začneme k Flavelovým slovům přistupovat s daleko větší vážností a úctou, neboť vidíme, že to nebyl pouhý teoretik, nýbrž člověk, který si zakusil mnoho bolesti, utrpení a strádání. Přesto však vytrval a doběhl svůj běh až do vítězného konce. Jsem si jistý, že mu v tom pomohla právě znalost a zkoumání Božího prozřetelného jednání. Rozjímání nad Boží prozřetelností a svrchovaným jednáním přináší věřícímu skutečně velmi mnoho užitku. Nezbývá nám sice čast, abychom si zde jednotlivé benefity tohoto studia rozebrali blíže, avšak mohu vás odkázat na knihu samotnou, která vám zmíněné téma mnohem více ozřejmí. Pro vážné zájemce z řad čtenářů máme připraven podrobnější popis obsahu této knihy a také stručný životopis jejího autora, Johna Flavela, který naleznete v odkazu pod videem. Naše setkání se nachylilo ke konci. Příště se můžete těšit na knihu od autorky jménem Sharon James, která se zabývá ožehavou problematikou současnosti, a sice genderovou ideologií. Dovolte mi se s vámi rozloučit citátem z Flavelovy knihy, o které jsme dnes společně hovořili. Nežijte život v takovém spěchu, že byste neměli čas si sednout a přemýšlet o těchto věcech. Uvažujte ve svém srdci, jak se vám Bůh dává ve své prozřetelnosti podivuhodně poznat. Děkuji za pozornost a přeji vám pokojný zbytek dne.